Nevíš nic prostě. Nevím nic, nikdo neví nic. To je naprosto o nevědění. Naprosto do neznáma. Od nikud nikam. Nevědění. Nic. To nic, který je vším. Není potřeba nic vědět. I kdyby mohl někdo něco vědět, nikdy by to nemohl nikomu předat. Protože jakoby ten druhej a ten jeden to, co ví, ví a vidí a si myslí skrze svoji unikátní perspektivu nebo filtry vědění toho svýho. A ten druhý, třetí, čtvrtý, pátý, prmlm, to uvidí a ucítí a uslyší a řekne zase trošku jinak. To by bylo, kdyby tu někdo byl. Ale není. Je to jenom energie. Všechno je jenom energie. Jenom vibrace. Ta energie, co vibruje. Je to energetický. Čistě energetické. A není nikdo, kdo by to věděl, a jsou to energie. Jenom takový. Takový, jaký to je. Nikdo prostě ale nemůže říct, že to je i takový, jaký to je, nebo cokoliv. Nic prostě. To je procvětnutí jako svině. Že prostě na ničem nezáleží, ale ne, protože snad by bylo něco pro někoho márný a nemělo by to cenu a smysl. A byl by to zoufalý. Ale že prostě není, komu by to mělo potřebu dávat smysl. Není komu. Není. Tam není ten, kdo by se na to celé díval, uchopoval to a mluvil o tom. O tom, o čem, o čemkoliv. Co se děje? Ve snu. Jakoby. A nejde to říct. I tohle je hovoření zdánlivé. Je to pořád prostě prostý zdánlivý hovoření.
Nedá se to uchopit. Nezáleží na tom. Ani není komu by na tom záleželo. Je to čistě energetický. Je to, není to. Platí to, neplatí to. Je to? Takže to není. Není to? Takže to je. Je to jedno. Je to prostě všechno jedno. Nikdy to nebylo jinak. A přitom pořád je to jinak. Pořád je všechno jinak. Prostě je to a není to. Je to a není to. Nejde to pochopit. Uchopit. Ale najednou je evidentní a jasná ta nesmyslnost těch všech konceptů a všeho. Protože není komu by to, co dávalo smysl. Všechno se prostě jenom děje, konverzace, myšlenky, akce. Takže se nic nemění. Jenom je to svobodný. Ráj. Na zemi. Pro nikoho. To nepochopíš. Buď je to jakoby reálný na základě toho, že je tady přesvědčení, já jsem reálný někdo, kdo se na to všechno dívá a zažívá to. A nebo je to jedno. A není potřeba nic vědět, co je reálný a nereálný. Děje se to, neděje se to. Možná jo, možná ne. Je to jedno. Nezáleží na tom. No jednoduše se to děje pořád stejně. Hmm.